Ahoj, ahoj, vítám vás. Už jestli dobře počítám u dobře počítám správně. U 10. dílu ze hry Mini Metro. 10. jestli jsem posledně spočítal taky správně, tak z 18. Dneska tady máme San Francisco. Jedno z mých nejoblíbenějších měst, ale tady je totálně na nic. A hned uvidíte proč. Si to trochu pamatuju, když jsem to hrál naposledy. To jsem získal nějakých těch 300 a to fakt nebylo nic moc. Jasně, jasně, kolečko, kolečko chce do kolečka. Nejvtipnější potom je, když chce z kolečka do kolečka. A zatím je to v pohodě, zatím je to v pohodě. Žlutou stočím tam, modrou dolů, žlutou nebo modrou nahoru, to se ještě uvidí, ale asi modrou nahoru. Ale zatím to můžu nechat, jak to jezdí. Tak. Takže tam. Takže to uděláme jinak, uděláme to takhle. Tak. A modrou, když tak potom vezmu nahoru a žlutou sem. Potom by to chtěl určitě ještě třetí linku, ale to nevím, jak brzo nebo pozdě, nebo kdy to vlastně dostanem. No. Zatím je to na pohodu. Tak, a tady nastává první zrada. Teď to trošku zkrátím, tam by to bylo moc velká zajížďka. Ono se to nezdá, ale tohle je celkem velká vzdálenost. Takže já už teďka na žlutou házím další vlak. A budu doufat, že další, co bude někde tady, nebo tady. Protože jestli to bude tady, tak žlut, tak já bych tam za normální okolnosti hodil další linku, ale tím, že už jsem dal vlak na žlutou, tak si musím počkat do neděle, jestli dostanu další vlak, což teda dostanu, věřím, že ano. Ale doufám, že to snad bude prostě v pohodě. Tak, zatím modrá má jenom 4 zastávky, zatímco žlutá už teď jich má 6. Ano, a to je přesně to, co se stalo, co jsem nechtěl, aby se stalo. Takže teď budu doufat, no další vlak dostanem, že jo? Výborně. A beru rovnou vagón a tady teďka házím novou linku, která bude jezdit jenom po těch dvou bodech. A na žlut... No tak. Na žlutou bych hodil tady na jednu takhle vagón, tak. Tak jo, tady už to není hezké. Že sem stáčím modrou a teď by to chtělo další linku už hodit pomalu. Víte co, já tu oranžovou protáhnu sem. Jenom tam, dál ne. A jakmile začne být problém někde tady, tak ji stáhnu odsaď a bude jezdit normálně tady, jenom po té jedné straně. Jako bych to neříkal, ale zatím je to pořád zvládnutelné. Já doufám, že teďka fakt něco bude tady nahoře ideálně a tam stáhnu tu modrou. A zatím je to v pohodě, zatím jsme pod 100 lidí, takže to je v pořádku, tam zatím není žádný problém nějak velký. Ovšem, za chvilku to začne, nebojte se. Tak. A tady už to bude končit, tady. Takhle, ať to zbytečně nedělá nějak velké problémy. Nevím, chce do čtverce a proto jede dolů. Zajímavé. A teď jde zase nahoru. Tyjo, ten chlápek musí, nebo ženská musí, co chce do čtverečku, musí mít ale hodně peněz, když si dovolí jet takhle. Tak ještě zastávku tady někde uprostřed a máme symbol jak pro Flipendo v Harry Potterovi. Ano, je to tak. Skvělé. Je to čím dál tím lepší.
Si snad beru i další linku radši. Pro případ. Nouze. A já si myslím, že ten případ nouze stejně nastane, takže radši mám linku u sebe. Naštěstí není pevná. Čeká, no tak to je taky, to je blbý, no. Tam stočím tu modrou a žlutá, v tom případě bude na všech těch třech částech, no. A nebo modrou nechám tam, kde je. A normálně tady udělám tu zelenou. Tak. Já teď tu modrou tam prostě musím stočit. Vlastně ta žlutá by mohla končit jenom tady. A tu zelenou prostě ještě tady vezmu bokem. Tak. Výborně, modrou už můžu vzít hore. Což se mi v tuto chvíli nesmírně hodí. Konečně teď již prodlužu. Zelenou bych mohl uzavřít, když si tak vezmu. Bude jezdit furt do kolečka. Nebude se vracet. Oranžovou bych mohl taky. Když si tak vezmu. To je možná výhodnější, že se nebude vlastně vracet. Ty ale oranžová už je pekelně dlouhá. A nejkratší ze všech je ta modrá. Bych tady potřeboval další linku, trošku pomoct tý oranžový. Já jsem věděl, že to jako tady bude zmrctví první úrovně, ale nečekal jsem, že to bude už tak brzo. Tady si dokonce můžete vybrat, do kterého kolečka jedete, ale jediný čtverec je tady. Ne, dva, tady jsou čtverce, aha. Tak jo. Beru radši další linku. A trochu pomáhám té oranžové. Tyjo, tady všichni chtěli do trojúhelníku, hezký. Pokud teď slyšíte nějaký rámus, tak naproti stále pracují, stále tam něco vyrábějí. A mě to totálně vytáčí, ale nic s tím neudělám. Tak, ještě bychom tu žlutou mohli protáhnout semhle, když si tak říkám. A rovnou ji hodit sem, že ano. A když jsme tady tak růžovou, vezmeme tady. Tady to pojede, ne tam, ale sem. A sem nahoru. A tak ať je trošku, no, takhle. Výborně. Zatím mi to ale docela jde, to si musím přiznat, že jsem nečekal, že to půjde tak dobře. Žlutou nechám zajet jenom sem. Nebo ne? Ale všichni chtějí do čtverce. To je tak ve čtverci strašně. Jež furt to není v kozočtverci, takže dobrý. Jo, přestupní stanice. Se přestupuje na tu nejzáludnější žlutou. Tady se mi docela daří zatím, překvapivě. Na moje poměry je to průměr, ale na moje poměry tady na té trati, nebo na tady tomhletom svinstvu, které si říká San Francisco, je to dobré, to velmi dobré. Už teď jsem překonal, myslím, svůj rekord, jestli se nepletu. Já bych potřeboval další linku. Tady ten diamant se mi už vůbec nezamlouvá. Buď to další linku, a nebo další vlak. A vagón. A můžu si vzít tunely, ale tunely zatím nepotřebuji, takže si je nevezmu, jojo. Další linka bude tady, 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 tady. A tady ji vezmu spodem.
Jo, tam už je moc linek. Ona se bude křižovat. A víte co? Já ji vezmu sem ještě. Tak jo. Zatím to nevypadá špatně. Zatím to vůbec nevypadá špatně. Já bych i těch 500 lidí mohl zvládnout a to byl spokojený, když budu mít 500 lidí. Takový můj průměr vždycky. A tady už si lidi stěžujou. Se mi nelíbí, že si stěžujou. Potřebuji další vlak. Už mám maximální možný počet linek, takže potřebuji další vlaky. A vagóny. Tu béžovou, nebo co to je, protáhnu dál a tady nechám končit tady. Tak. To se nebude zajíždět tak zmrcky daleko. Už tak to má docela daleko, to je možná víc, než co má ta žlutá a růžová a oranžová. A modrá a zelená. Oh, tady si stěžujou. Ne. Žádné takové problémy tady mi nespůsobujete. Růžová je daleko, já potřebuju. To asi den nevydrží, co? To je problém toto. To je velký problém toto. Ne, žlutá, je na jedné. Ne. Jo. Dobrý, vlak rychle sem. Na opačnou stranu ho otoč. Naber je, to stihneš. Uf. Házím tady. Tam chci hodit ten vagón. Ale nevím, kam ho mám dát. Asi na tu divnou barvu. Dobrý, už máme 500 lidí, to je. To je velmi dobré. Tak a tebe vrátím zpátky na žlutou. Tady je největší problém. No ale brzo už tam ta je béžová nebo jaká dojede snad. Ale všichni chtějí do čtverce, to je ten největší problém. O, tady si lidi taky stěžujou. Taky všichni chtějí do čtverce? Ne, nechtějí. Někdo chce do diamantu dokonce. Se ty linky všude všemožně kříží a... To je zajímavé. Bych tam protáhl tu růžovou, ale už i tak růžová má problém. Kdybych tady protáhl žlutou, tak i ta žlutá má problém. Tam protáhnu. No. Tady trošku problém. Okej. Nechci takhle, nechci to. Tak. To jedno místo bude v pohodě a... No tak nic, no. 741. Paráda. Paráda. Pěkný. No nic, dámy a pánové, já doufám, že se vám další díl Minimetra líbil. Příště se podíváme na São Paulo, pak nás čeká Seoul, Washington, Káhira, Istanbul, Šanghaj, Bombay a Oakland. Oaklandem to krásně zakončíme. Jak vidím, tak už jsme poměrně blízko. No nic. Doufám, že jste si tenhle díl užili a budu se na vás těšit zase příště. Zatím se mějte a jako vždycky, ahoj.